Ahoj, Hoda Bodůvka, já vás vítám u dalšího videa z hry Shield Wall. Dneska se podíváme v naší kampani už na 4. misi a bude se jednat o dobytí Británie. A pokud se nepletu, tak tady si vzal Julius Caesar celkem 70 nebo 60 lodí. Tak jsem fakt zvědavý, jestli to tam bude, protože jestli si dobře pamatuju, posledně tam byly jenom 2. Takže jdem na to. Když tak pokud se vám líbí... Jo, dobře. Chápu, jenom 2 lodě, OK. Au! To prdele. A poprvé hrajeme, nebo hraju teda za Julie Cezara. Dobrá, dobro. Dáme si spearmany, ať máme trošku víc, jak to říct. Ať máme větší... Teď mi úplně vypadlo to slovo. Jakože větší... Ať prostě máme náskok, co se týče boje zblízka, jo. Protože sice tady na téhle mapě úplně o ten boj tak nejde, ale věřte mi, že ke konci, nebo jakoby ono se tady bude samozřejmě bojovat, ale tady to bude spíš hodně o běhání a hodně o chůzi, o zabírání a tak podobně. Takže hele, tadyhle máme první, to mělo být Bčko. Asi bych to viděl, že zaberu Bčko, Cčko, Dčko a pak zaberu tyhle ty 2 a potom úplně ty poslední, což to poslední má 240 goldů. OK. Těch 240 goldů je fakt jako raketa. Já moc jednotek nemám, ani moc peněz, ale když se mi to povede, tak vyřadím hned tohohle jednoho šaška. Jako toho zeleného, když ho vyřadím, on pak se nebude nikdo starat o toho modrýho, ten modrý se pak bude roztahovat. To nesmím dovolit. Tak. Rekrutnem 2. Takže doufám, že mi to nikdo nesebere teda. Jasně, modrej, dobře. Ne, já nechci bojovat. Já na tohle nemám nervy. Zelený je tamhle. Ten to vypadá, že ten se bude snažit furt tam jako zabírat to, ale no. Tak tohle se mi nelíbí, kámo, protože on teďkon tady jako mě bude útočit. Já nechci být zbabělec, jo, ale ono upřímně jako... Já nemám jako moc peněz na obnovu armády a allies. Do prdele. Nechte mě bejt. Nechte mě bejt. Taky vy jste takový šmejdí. Dobrý. Vítězili jsme. Shield wall. Follow me. Tak, paráda. Tak, tady zabereme krásně. Tohleto. Já jsem se jenom díval, jestli mi to všechno fachá tak, jak má. Tak máme celkem už 3. Teď si takhle pro tu 4. Když tady je zrovna zelený, tak toho snad vyřadíme jednoduše. Protože on si troufá, dobrý velitel mrtvej, to je důležitý. Škoda, že nemáme standardu, tyjo, to je takovej, taky docela dost jako jednotek. Nevím. Snad se tady nerespawne. Bylo by docela blbý, kdyby jo, ale vypadá, že spawnul na F-ku. Tak, krása. A teď se musíme zaměřit na to F-ko. Ečko necháme bejt, zatím to nepotřebuju. Jakoby potřebuju, ale teď ho fakt nepotřebuju, tak akutně nebo nutně. Ježiši Kriste. Poši, tak. Honem rychle musíme hodně rychle na to. Na F-ko. Aha, on se pokusil zabrat Ečko. Tady ho ovšem zaskočil modrej, dobře. Jakoby na tuhle mapu máte 40 minut, jo, ale
Ono upřímně... Oh shit, já jsem si říkal. Má fakt malou armádu a tím pádem on fakt není vidět. Když tak ano, jsem pořád nemocen, bohužel. Fuck. Do útoku kluci. Ale no tak. Dobrý. Až teda na to, že jsem umřel, tak je to fajn. Tak dáme si standardu. Nemáme peníze, musíme počkat. Jakmile budu mít 250 goldů, kupuju tam tu standardu main sink, OK, to znamená roh. Standard to může zahrát na roh. A teď máme i víc peněz. Jo, ale no tak ty vole, no nevím, jestli se s tebou chci úplně utkat takhle hned jako... Na start. Jakože hnedka takhle z hurta, ale dobře. Tyhle oni nás drtí. Oni nás drtějí a ne zrovna málo teda. Dobrý, damage, paráda. Držte pozici. No a teď prostě budu hrát taktiku, že je furt budu odrážet a furt z nich budu ždímat peníze, jo. Ono jako, když bych teď na něj zaútočil, jakoby můžu to zkusit, jo, ale ono to dopadne většinou tak jako, že já chcípnu mi jednotky, protože on má hromadu peněz. Ale postupem takhle nějak, jako když ho budu furt jako zabíjet ty jeho jednotky, tak ono, ty jednotky jeho ubydou, jo. Jenom tahle ta taktika chvilku trvá. Follow me. Standard tam je přežila, ale jakože jen tak přežila. Dobře. Musíme si dát healy. Ať se všichni healujem, protože jinak tohle nedopadne dobře. A on už zase jde. Zase jde. Blázen. Jako já od nich dostávám počuní, jo, to jako ono určitě, ale... Tam tohle zase prostě za to... 120, 120, to je 180... Jako mám měl bych mít dvojnásobek peněz, co má on, jo, ale on jako nebojoval a když bojoval, tak moc jednotek nestratil, že ono pro něj je 100%, má 100% výhodu než já, což je určitě jako jasný, že jo, že on moc nebojoval, když už tak jako, chápeš, prostě minimální ztráty neměl moc vysoké ztráty. Tyhle, tohle byla... Jo a vidíte, on zase prostě jde hned zpátky. No tak ty jsi blázen. Já nevím, co bych si měl dát. Co si dáme? Počkej, jak jsme na tom se standardou. Dobrý, standardu za chvilku budeme mít.
Tohle není dobrý, tam nevidím. A už jsem chcípnul, skvělý. Máme damage. Nebudu kupovat, počkáme, ono se nic neděje. Možná děje, standard tak chcípne do píči. Respawn. No, teď bude trošku problém, já nemám na novou armádu. A jsme ještě ke všemu bez standardy. Kurva, legionáři. Jak stojí ten legionář? 20? Jeden legionář stojí 20, to je docela dost. To mě vyhodil. Tak, výborně, paráda. Říkám, ty spearmeni, oni furt žijou, ale umírají ty legionáři. No když ty spearmeni taky umírají. Ale víš ty co, já udělám tohle, zabiju. Tak. Ale a dáme. No, dáme prostě všechny legionáře, sedu na to. Mluvám se, nic nevidíte, a taky bohužel nic nevidím. Ale jo. Šába. Zdá se mi to, nebo začíná mít míň jednotek? Že jo? Já mám to, že má míň jednotek. Tyhle, co si... Missiles. Pardon. Rýma posraná. Ho, tak to bylo nechutný. Cípni. Máme si další missiles. Chci jeden legionář. Tak. Jako... Ty vole... Kámo, je prostě rubu. A potom, já nevím, jestli tohle nějak dohrajem za nějaký normální čas, i když video už má 15 minut.
Jestli to dohrajeme za nějaký normální, když ono... Jako ono, potom tam je bitva o Alaizi a to je mapa, která je docela fakt jako třeba na půl hodiny, jo. To prostě není jako mapa na chvilku, jako je tahle třeba. To je fakt prostě na trošku delší dobu. Ale tak když jde. Ale máme healy, máme peníze, ty vole, to úplně skvělý. Prostě healy, peníze, všechno, co je prostě potřeba, víš co? No. Jako standardu ještě vylevlenou nemám sice, ale no. To nevadí. Ale jako ta bitva o tu Alaizi, je to docela těžký. Jakoby, ono tam je strašně těžká ta taktika, kterou to, jakoby, jakou to budete hrát, jakou to budu hrát. Vždycky, aby byly trošku aby byly jako víc za mnou. Teď je trošku nechám, ať se splitnou a teď to hodím, trefím jich co nejvíc. Když jich je takhle málo, když jich je víc, tak samozřejmě víc jít a jako roztáhnout je na dílku. Ne, on prostě zase jde proti. Dobře, až ho zmasakruju. Nechytí to hlavou. Je jich málo, tohle nemají šanci. Nás je plný počet, jich je prostě polovina. To úplně v klidu bude stačit na obsazení. Viktory! Tyba, tak to je snad poprvý, co jsem dal fakt jako málo, jako co jsme dali obecně nejméně killů. Dali jsme jich taky docela málo. Ty vole, spearmenů a legionářů skoro stejné množství, OK. On měl ty spearmeny, hajzlík. On měl ty spearmeny, to je šmejt. Já umřel dvakrát, standard a jednou, legionářů 45 spearmenů 57. Ale teď jsem umřel nejvíckrát, tak jako já jsem to tam drtil, že jo. Killů jsem dal 32. Kam spearmeni prostě dali 111 a legionář dali 120. Tak to je docela fakt jako hustý tohle zase. OK. Takže dobili jsme úspěšně Británii. A v dalším videu se podíváme na bitvu o Alaizi. Takže doufám, že se vám tohleto video ode mě líbí. Pokud ano, budu rád za like a odběr. A to bude pro tohle video všechno. Tak jo, mějte se hezky a zdar!